Ahoj, David, Eurunner. Za sebou jsem nechal rakouské městečko Steyr a přede mnou jsou Alpy. Vyrážím. Tuhle cestu jsem si plánoval už hodně dlouho, několik let, ale vždycky mi do toho něco vlezlo. Nejdřív to byl nedostatek fyzické kondice, potom zranění, no a tentokrát zase hrozný počasí. Na cestě mě čeká fakt šílený počasí, ve čtvrtek má dokonce i sněžit, ale říkal jsem si, že už nemám kam to odkládat. Za 3 měsíce mi bude 50 a jestli to chci uskutečnit, tak nemám jinou možnost. Takže vyrážím a uvidíme, nějak to dopadne. 12 dní po chodoběhu, nějakých 420 km, zhruba 25 000 převýšení, myslím si, že to bude výživný. Počasí fakt nic moc, tyjo, doufám, že se to dneska sklidní. Za hodinku by mělo přestat pršet. Po 7 kilometrech jsem se konečně rozběhl. Mám za sebou 20 kilometrů, přestalo pršet, tak už je to celkem pohoda. No a teďka mě čeká ještě takový velký hrb, musím nastoupat do nějakých 1200 metrů a pak už se šup dolů do nějakého městečka, kde si nakoupím a poběžím ještě asi 3 nebo 4 kilometry. Tam by měl být přístřešek, kde přespím. Doufám, že nebude obsazený, ale i kdyby byl, tak si postavím tarp a tu první noc mám venku v přírodě. Uvidíme, kde přespím zítra. Měl bych přespat v nějakým nouzovým nocovišti někde na horách, ale kdo ví, jak to bude všechno. Lehce dramatická zápletka. Za hodinou a čtvrt mi zavírá špár, který je tamhle někde dole v údolí. Je to odsud 6,5 nebo 7 kilometrů, ale to bych měl za hodinu a čtvrt dát. Musím každopádně trošku popohnat. Musím si tam nakoupit jídlo a pití na 2 dny. Do špáru jsem to stihl před zavíračkou, koupil jsem si nějaký rohlík se sýrem a k tomu samozřejmě pivko. No, ale trošku mě honí chmurný myšlenky. Sundal jsem si ponožky, mám úplně skrabatělý nohy, jak jsou zvlhlý, jak jsou takový navlhlý, protože sice pršelo asi jenom 3 hodiny, ale celou dobu jsem pak šel v mokru, takže mám úplně mokrý nohy. No a hlavně ta předpověď nevypadá nějak dobře, jako 6 dní má v kuse pršet. Jako nevím, jestli to dokážu nebo nedokážu. Fakt mě honí takový ty negativní myšlenky a nevím, co s tím mám dělat. Ale říkal jsem si, že to vyřeším tak, že budu prostě přemýšlet ze dne na den. Dnešek ještě 5 kilometrů, potom nějaký přístřešek, zítra nějakých 35, uvidíme, co bude zítra a prostě víc nebudu přemýšlet dál a uvidíme, jak to dopadne. Teď to tady mám 5 kilometrů po hnusný silnici. Ještě k tomu se stmívá, já nejsem moc vidět a nechce se mi vytahovat čelovka, ale asi už budu muset. První noc jsem strávil tady pod přístřeškem, i když pršelo všude okolo, tak tady bylo příjemně a spalo se mi hrozně pěkně. Takže naspal jsem nějakých 8 hodin, možná i 9 a mám plno elánu vyrazit dál. Sice to nevypadá na úplně pěkný počasí, ale furt lepší než včera. Je hrozně zajímavý sledovat, jak se se mnou ta psychika hraje. Včera večer, když jsem dorazil na místo spaní, tak jsem byl zmoklej, utahanej a měl jsem v hlavě všechny možný černý scénáře, jak má v pátek sněžit, jak to bude hrozný a jak to nezvládnu. No a dneska jsem se rozešel, je mi skvěle a říkám si, že to nějak dopadne, že se vlastně o to vůbec nemusím starat. Takže jsem v pohodě a fakt se to mění takhle ze dne na den. Hurá, vykouklo sluníčko, poprvý. Tam nahoře je hospoda, tam si dám doufám polívku. Na horský chatě jsem si dal kafe, ale hlavně polívku s tím velkým sýrovým knedlíkem a ta polívka mi hrozně bodla. Jak je slaná, hodně teplá, tekutiny, tak mi to přesně zaplnilo tu díru, která tam byla. Thank you.
muselo dneska trošku sprchnout, abych si to jinak neužil, ne? Ale dneska je o poznání líp než včera. Jde se mi i dobře, jenom mám mokrý nohy a začínají se mi trošku dělat puchyře. Podlepil jsem si to tejpou, tak snad to nebude tak hrozný. Je tu nádherně, jenom kdyby tolik nepršelo, ale fakt je to tady úžasný. Tak první ústup. Vyběhl jsem nahoru na hřeben a tam tak hučelo a tak mrazivě pršelo, že jsem to otočil. Normálně jsem na to neměl. Takže zkouším nějaký plán B. Asi tak 15 minut odsud má být chata. Buď to tam chvilku počkám, jestli se nezlepší počasí, a když ne, tak to tady zkusím zítra. Sice naberu půl dne zpoždění, no ale co se dá dělat. Tak potom, co jsem zbaběle prchnul z hřebene, tak jsem tady našel takovou boudu, ale je zavřená. Takže mám v podstatě tři možnosti. První je, že tady přespím, ale je tady jenom taková stříška, takže by na mě pravděpodobně v noci pršelo. Druhá, že se vrátím na hřeben a zkusím to znovu, protože 7 km odsud je bivak a teoreticky bych to tam za 3 hodiny mohl zvládnout, takže do tmy. No a poslední možnost je se běhnout někam do údolí a najít si ubytování v údolí. Každopádně nevím, jak se rozhodnu, nejdřív se najím, ohřeju trošku a až mi bude líp, tak prostě budu vědět. Tak padlo rozhodnutí, nakonec jsem se rozhodl jít dolů, protože tady je fakt zima. No, půjdu do vesnice, nějaký nejbližší, je to 16 km, ale na půli cesty je nějaký hostinec nebo nějaká chajda. Možná, že by se tam dalo i přespat, uvidíme. Když ne, tak prostě dojdu až dolů do vesnice nebo přespím někde trošku níž. No a jestli zítra bude počasí, tak se o to pokusím znovu. Musím říct, že jsem fakt šťastný, že mám tady to vybavení od Dynafitu. Mám na sobě tričko, mikinu, ještě bundu a je mi tak akorát, dokonce i rukavice. To je zima. Tak nějakých 10 km odsud jsem si zařídil ubytování, ale musím tam být do 8, což je za 2 hodiny, takže musím běžet, co to půjde. No, každopádně se vysuším, osprchuju a hned bude líp. Tak dneska parádní ráno, nádherně jsem se vyspal a teď zase zpátky na trasu. Tady jsem spal. Tak druhý pokus, tamhle nahoru musím. Takovýhle počasí mělo být včera. Jsem ve výšce 1200 metrů a je to na tričko. Pohoda, krásně se šlape. Tak jsem dorazil zpátky na trasu. Tady je ta bouda, kde jsem chtěl včera přenocovat. No a tamhle po tom hřebení jsem měl přiběhnout. Tak tohle je parádní noclehárna. V nohách mám už 100 km, ale jenom 80. původně plánovaný trasy, těch 20 jsem si přidal, jak jsem musel se běhnout do údolí. Každopádně tady musím svoji cestu přerušit, protože předpověď na následující 4 dny vypadá fakt děsivě. Má pršet, sněžit, na Dachsteinu, kde se měl být za pár dní, mají napadnout až 3 metry sněhu, takže v tomhle se pokračovat nedá. Každopádně díky moc za podporu, kterou jste mi posílali na sociálních sítích, pomohlo to. Ještě jednou děkuji společnosti Dynafit za vybavení, které mi poskytla, protože bez něho bych byl včera v háji. No a já doufám, že brzo budu pokračovat a že se uvidíme u dalšího videa, u dalšího dílu přes Alpy. Takže do té doby se mějte fajn a ahoj.